klasický chemický trik, co dělají filmaři. Suchý led. Takhle reaguje suchý led, což je pevný oxid uhličitý. Když do něj nalijete horkou vodu. To, co vidíte, jsou vlastně skondenzované páry vody. To je normální mlha. Jenom to není ráno při zemi, ale je to tady odpoledne při zemi. Úplně do toho moc nesajíte, ona je tam hořící voda, abyste se nepopálili. Vy statečné. To ještě trošku promíkám. Zanouřím, Ha ha.